zas u dalšího PNG tadyho. Jo, a jestli já ano mapy. Jedna. Nesba je svým forem, tyjo. Já jsem si fora a pojdu si fora. To je to taky divný, že jako auto, které je ta nějaká co si přeji, jo, to je to noce. A co už? Jo, to je Ford. Já už vezmu jiný musiklí. Front car, a je pěkně město. Já budu na to jít. Doufám, že jsi to dal. A je to dělá. Tomorrow is a